Když sníh pokryje parky a ulice Mariánských lázní, je to nádherné. Zkuste však v tomto období vyjet ještě výš a užít si krásy dokonale bílého sněhu. Přinášíme vám tip na výlet na Kladskou. Pokud nechcete jet vlastním automobilem, můžete využít pravidelnou autobusovou linku Mariánské lázně Kladská Prameny, která jezdí několikrát denně. Autobus vás doveze až do centra Národní přírodní rezervace Klacká, ze kterého můžete vyrazit na výlet i do širokého okolí. Od zámečku Švýcarsko-Tyrolského stylu vede v okolí nejznámější naučná stezka s názvem okolokladského rybníka. I když budou rostliny zasněženy, naučné cedule rozmístěné okolokladského rybníka vás provedou místní faunou i florou. V novější části stezky pak budete procházet například okolo kyselého jezera, které má jedno z nejkyselějších vod v Evropě. Při procházce budete nadšeni z toho, jak je klacká a její okolí v zimě nádherné. Pokud máte rádi běžkování, i v tomto případě je pro vás klacká skvělou volbou. Pravidelně upravované běžkarské tratě vedou také v okolí klacké a nabízí skvělé sněhové podmínky i v době, kdy v mariánských lázních sníh taje. O tom, zda jsou běžkařské tratě vhodně upraveny, se můžete dočíst na webových stránkách www.skinordicmlo.cz. A pokud by vás běžkování nadchlo, můžete se v sobotu 19. ledna zúčastnit závodu v běhu na lyžích okolo Mariánskolázeňských pramenů.